Praha se rozhodla pro změnu lokality novoročního ohňostroje. Z Letné se přesune do prostoru Národního památníku na Vítkov. Nově zvolené odpaliště se nachází v nadmořské výšce 261 metrů a je tak jedním z nejvýše položených míst v užším centru Prahy. Proto bude možné sledovat ohňostroj prakticky v širokém centru naší metropole. Starosta městské části Prahy 7 Jan Čižinský změnu vítá a ujišťuje, že místní občané nebudou o ohňostroj ochuzeni. Co se týče ohňostroje, tak ten se po Praze stěhuje a my jsme vyslyšeli přání návštěvníků letenských sadů a převážně také majitelů psů, kteří nechtěli, aby letenské sady byly hrazeny a aby ten ohňostroj byl odpalován z letenských sadů. Dali jsme přednost jinému místu, bude odpalován ze Žižkova, ale z letenských sadů bude ohňostroj krásně vidět. Tématem světelného představení bude znázornění 9 můz, které podle mytologie mají evokovat v lidech inspiraci. Toto představení doprovodí hudba. Ta bude spolu s Českým rozhlasem vysílána i městským rozhlasem v ulicích. Ohňostroj bude zahájen na nový rok 2016 v 18 hodin a potrvá více než 10 minut.